Zdravím vás z Karlových Varů, kde právě probíhá 47. ročník Mezinárodního filmového festivalu. Tuto kulturní událost však v posledních dnech narušuje nepříjemná skutečnost. Stále se rozšiřující skupina výtržníků s podivnými symptomy připomínajícími opilost. Zatím poslední neověřená informace, která se k nám dostala, je, že ve městě řádí fantom, který do karlovarských pramenů přilévá becherovku. V následujících 24 hodinách se budeme snažit poskytnout vám bližší informace o tomto případu a pomoci policii ve vyšetřování. Přítomnost becherovky v léčivých pramenech přináší i řadu příjemných skutečností. Počet turistů se náhle zvýšil. Dopravci hlásí ucpané silnice a kolony autobusů mířících z Moskvy. Dokonce i děti rády mlsají zdejší medicínu. 那这边是有名的温泉杯，然后这边到处都有很多的温泉水。如果你有机会的话，可以到这边来参观，然后并且试试看这边的温泉水。那另外，因为手上没有温泉饼的关系，如果你有机会来这边的话，你也可以顺便去买一个温泉饼来尝试看看。Na очень хорошо. Mit heißen Quellen und schöner Architektur. Co říkáte na to, že se 13. pramen přelil do všech ostatních? A pocítil jste na sobě nějaké zvláštní účinky? Takže i dětem byste doporučil tuto medicínu? No, jako. Díky moc za rozhovor. Máme tu kluci. No, Hele, teď byste se asi měli vydat za tím týpkem, ne? za tím fantomem, jo? No jasně. No, tak jo. Ale já prostě tomu nevěřím, já si jdu to zkusit tu vodu, prostě to musí, podle mě půjčili na to. Tak co? Čekaj, jo, je to tam, To měli pravdu, jo? jo, tak si půjď. Já jdu. No na to seru. Ale, a jede to, jo? Slyšeli novou informaci, že v našich padámenech léčivých teče becherovka? To jsme neslyšeli. Neslyšeli. Hele, A co si o tom myslíte? Už jste ji ochutnali? Ne. A nechtěli byste ji ochutnat? Možná. В прошлом году была и опять приехала. Щуп, щуп, щуп. Torno per la seconda volta per vedere film e guardo film dalla mattina alla sera, è un posto affascinante. Takže jako myslím, že s tím jsem se ještě nesetkal jako. Určitě. A taky ji piju. A jak vám chutná? No tak, jak mi chutná becherovka, to je těžko říct, no. Nám taky chutná. Vám taky chutná, a máte ji s sebou, nemáte? Já myslím, že někde určitě bude, ale každopádně v těch No, že pramenech. bychom ji spolu vyzkoušeli. Každopádně v těch pramenech, takže můžeme jít spolu všichni s naším štábem. No, Budete s náma. já bych šel s vámi, ale já nemůžu, já musím být tady. Tak se vám tady líbí.